V našem televizním studiu jsme přivítali olympioničku Evu Vrabcovou Niveltovou. Dnešním hostem v našem studiu je bývalá reprezentantka v běžeckém lyžování a v atletice Eva Vrabcová Niveltová. Jak vy jste se vůbec ke sportu dostala? A mně přijde, že jsem se sportem narodila, protože můj táta trénoval děti a mamka vždycky chodila, brala mě sebou, takže jsem viděla, jak sportují ostatní a v tu chvíli asi nebylo možnost volby, tak si pamatuju, že první olympiádu, kterou jsem sledovala v televizi, tak jsem řekla, že bych tam jednou chtěla startovat a od té doby víceméně všechno směřovalo k tomu, že bych, nebo celý můj život směřoval k tomu, že bych tam jednou chtěla jet. A to bylo v kolika letech? No, myslím si, že mi bylo 6. 6 roku. Kolik sportovních klubů jste reprezentovala? No, naštěstí jich moc nebylo. Já jsem vyrostla vlastně v trutnovském lyžařském oddíle, olfinkářský tým Vela Trutnov. A potom už jsem nějakým způsobem koketovala s atletikou, takže jsem byla v trutnovské Lokomotivě. Pak nějakou dobu jsem byla v AK Olim Brno a pak už jsem musela být členkou vlastně Olim centra sportu ministerstva vnitra, ale furt mě to táhne prostě k Trutnovu. A lyžování byla vlastně ta první disciplína, kde jste reprezentovala? No, byla a vlastně ta atletika to byla jenom taková větší náhoda, protože to běhání jsem milovala od malička, vždycky přes Poláky, který byly na podzim, tak v mý době ještě to běhání bylo pro lyžaře velmi důležitý, takže já jsem se na ty přes Poláky vždycky těšila a pak jsem jednou prohlásila, že bych si chtěla zaběhnout maraton. To mi bylo tehdy asi 13 roků a tak mi trenér odpověděl, že si musím počkat. Ale počkala jsem si a to, že se to povedlo takhle, to nějak jsem se na to nepřipravovala, bylo to nějak ve mně. To skočím trošku jako věkově. Je pravdou, že vaším největším úspěchem je maraton? Přesně tak, 3. místo na mistrovství Evropy. To bylo v Berlíně? Bylo to v Berlíně, ano. A vrátím se k tomu lyžování. To lyžování byla jenom klasika, nebo tenkrát už se bruslilo? No, to už se určitě bruslilo, to už bylo všechno tak, jak je teďka, akorát nebylo tak dominantní soupaž. Vy jste běhala vlastně světový pohár. Tam jste se umístila do 20. místa několikrát. No, nejlepší moje umístění bylo 5. místo na zimní olympiádě v Soči. Na tu desky jsem byla 6. a vlastně v celkovém hodnocení kolem toho nejlepší, myslím, že 9. místo. Už si nepamatuju přesně. Lyžování, to je přece jenom dřina. Jak často jste musela trénovat? No, trénovala jsem v podstatě každý den dvoufázově, třífázově. Ale to už bylo jako profi sportovec. Jo, ale i v době školy to nebylo jednoduché, protože vlastně na ty tréninky se odcházelo na každý odpoledne. Později už i během dopoledne, že prostě jsme odcházeli na velké přestávky, na nějaké posilování, nebo i jsme prostě měli nějaké individuální plány, tak aby jsme mohli odjíždět na soustředění. Takže ale hlavní medaile jste začala sbírat v atletice. No, takhle se to asi úplně říct nedá, protože mám doma vlastně 4 medaile z mistrovství světa juniorů. Jo, v klasickém lyžování. Pak přišla doba, kdy se mi moc nedařilo a potom i to 5. místo na olympiádě si myslím, že není zas tak zanedbatelný proti té atletice a tu světovou nebo evropskou medaili mám jenom jednu z atletiky, takže nedá se říct, že by to moje největší gro bylo právě ta atletika. Takže na běžky jste nezanevřela? Úplně ne, ale radši se jdu zaběhat, než abych šla na lyže, to přiznávám. To bych se možná vrátil do Úpice, protože jste členem Maraton stavu. Nejsem členem, ale mám k tomu velmi blízký vztah, protože Franta Pechek a celá rodina Pechků byli moji sousedi a tak nějak jsme spolu vyrostli, takže Peťa Pechek, Franta Pechek, to je pro mě Maraton stav a jsou pro mě hodně blízký. Právě proto jsem to zmínil, protože vás tady dost často vidíme v Úpici. Je to tak, prostě je to můj kraj a mám to tady ráda. Sportování, to je velká řehole. Jak je to s rodinou? Tak v rodině jsem naštěstí měla opravdu obrovský štěstí. Já říkám, že to je moje největší výhra, protože mám skvělýho manžela, máme úžasnou dceru, teďka jí budou v dubnu 4 roky, máme psa, teď už máme i kočku, máme malej domeček, takže v manželovi jsem měla vždycky velkou oporu a i moje rodiče a celá ta rodina mě podporovala, bez ní by to rozhodně nešlo a jsem šťastná, že to mám tak, jak to mám. A nezvažovala jste někdy, že byste dělala třeba něco jiného, jako já nevím, biatlon nebo tyhle ty disciplíny, které jsou spojené s pohybem?
Tak myslím, že běh na lyžích a atletika už samo o sobě vypovídá, že ten sport prostě je mojí součástí a vyzkoušela jsem toho už i víc. Ale biatlon ne, abych asi netrefila ani 100 dolů, takže to by nebyla dobrá volba, byť se mi to jako sport moc líbí a všem fandím. S Gabčou Soukalovou jsme kamarádky už spoustu let, ale jinak teďka koketuju s cyklistikou, protože běhat závody úplně nemůžu, takže jsem si koupila horský kolo a když můžu, tak jedu nějaký závody na kole. Doufám, že není elektrické. Ne, to zatím naštěstí tak daleko jsem se nedostala. Doufám, že to zdraví bude sloužit ještě natolik, že si na tom kole zajedu ještě spoustu kilometrů. Teď se chystám na výzvu do Valašska, že chceme během 4 dnů obět 400 kilometrů s Terkou Tvaruškovou, která vlastně taky je profesionální cyklistka, takže to pro mě bude velká zkušenost. Úplně něco jiného. Na horskáči, jo? To byste měla být spíš na galuskách. To mě nebaví. Mě baví učit se to kolo nějakým způsobem ovládat a posouvat svoje limity v tom, co dokážu třeba sjet. Takže terény a ne silnice. Přesně tak. Aby to byla příroda. Přesně tak a hlavně v dnešní době se na té silnici úplně mezi tím provozem necítím dobře, takže radši zalezu do lesa. Nyní atletika, tam ty úspěchy přece jenom byly, jak už mistrovství republiky nebo mistrovství Evropy? Byly a jsem za to strašně ráda, protože říkám, nepřipravovala jsem se na to až potom ty poslední roky, ale jinak to bylo, co mi pán Bůh nadělil a to, co jsem natrénovala v tom lyžování, protože to byla opravdu velká dřina, spoustu odříkání a ty tréninky jsme měli hodně těžký, takže jsem si tam natrénovala ty objemy a to běh, jako běhání jako takový je asi moje přirozenost. Mm-hmm. Jaké to byly disciplíny, kde jste uspěla v atletice? Já vím, že jsem v dorostu začínala na 15 stovce, pak nějakou medaili mistrovskou mám i z 3000 metrů, z 5000 metrů, 10000 metrů, pak samozřejmě ty silniční běhy, desítka, půlmaraton, maraton. A troufala byste si ještě teďka zaběhnout maraton? Aktuálně ne, na to bych musela mít víc natrénováno. Bohužel bych si netroufla ani jakoby běžet to v vozovkách pomalu, protože to zdraví, kvůli kterému jsem vlastně ukončila kariéru, mi nedrží, takže se bojím, že by to ty nohy úplně nedaly, ale když můžu a zrovna mě to pustí, to zdraví, tak vyběhnu ráda i nějaký menší závod a teďka si vlastně v Hradci nebo tady v okolí rozjíždím tréninkovou skupinu, píšu online tréninkové plány a starám se o ty lidi, tak aby třeba tu radost běhání, kterou mám já, tak aby je měli i oni. Takže to je takový můj nový podnikatelský projekt, kterýmu se jakž takž věnuju. Takže věnujete se mládeži? Neříkám, že mládeži, spíš lidem, kteří chtějí běhat a snažím se jim poskytovat péči 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Takže kdybych se rozhodl, že budu s vámi běhat, tak... Tak je to možný. A jak se k vám dostanu? Instagram, Facebook, normálně můj telefon, e-mailová adresa, která je víceméně všude k dohledání, tak mi stačí napsat a domluvíme se buď to na osobním tréninkovém plánu, individuálním tréninku, nebo můžete být součástí mojí tréninkové skupiny. No a to je právě pozvání pro veřejnost. Kdo chce sportovat a běhat, tak ať běhá a obrátí se na našeho hosta, paní Evu Vrabcovou-Nývltovou. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.